Nazdar kopita. Vítejte na dalším livestreamu. Vy jste skoro všichni vidět, Tome, ty nejseš. Zamávej na kameru tady. Je nás tady tři a ruka. Už byla vidět i tvoje vlasatá hlava. Yes. A dneska jsme se konečně dostali do dne, kolika to je, 18.8., kdy konečně shodím svou celou hřívu a na to se fakt těším. A dneska to nebude úplně normální stream, spíš to bude stream, kdy přijdu o to, co jsem 7 let pěstoval, svou kštici, toto. A rovnou se do toho můžeme pustit. Ahoj, vypadá to, že Kamilka se hodně těší. Co na to říká Kamča? Nechceš to rozebírat? Kama se o tom nechce moc bavit. A jenom jako řeknu takhle, původně, kdysi dávno, když jsem to vymýšlel, tak měl přijet borec z Prahy, který mě měl stříhat. To byl jako nějaký kadeřník, který jako ví, co dělat. A to nakonec nedopadlo, protože do toho přišel ten virus, nebo co to tady lítá, prý, říkají. A potom už jsme se nedomluvili, ale říkal jsem si, kdo by mě mohl ostříhat nejlíp na světě, z těch, co to neumí, z těch, co na tom záleží. Je to jasný. Tak takhle to dopadlo. Kami, stříhala jsi někdy někoho? Jo, psa. Psa. Tak to je tak jediný. Tak možná dneska dopadnu možná jako pes. A možná prostě jako holohlavý člověk. Jakože dneska by se ze mě měl stát Mr. Proper. Já tady mám nachystaný, hele. Momentálně jsem ve stavu, kdy vypadám nějak takhle. Pokud jste viděli temný případ. Temný případ. Co? Přesně. Jo, temný případ, tak. Tak nějak, jakože vypadám teď, i s tím culíkem, který vy tam nevidíte, jo, jako nevýho. Hrnek, to tady mám taky kafe, tak. A postupně to budeme zkracovat, jakože další verze mě by měla vypadat takhle, jakože ten ksicht jako neudělám, ale ty vlasy bychom mohli. Co? No takže pokud to dobře půjde, tak se budeme pohybovat směrem od vlasů až k plešce. Nazdar, není vám horko, je tady horko jako prase, sice to jsou všechno ledky, co tady svítí, ale stejně jsem spocený jako to prase. Dneska to je v mém životě den, kdy mám nejdelší vlasy, jaký jsem kdy měl, rostlo to 7¾ roku. A dneska budu mít nejkratší vlasy, jaký jsem kdy měl, dokonce i když jsem se narodil, tak už jsem měl vlasy. Takže to bude dobrý. Honzo, nebude to škoda, tolik let si to pěstoval a teď jen tak dolů, jakože... Mám rád extrémy. To bude randál. Zdar, nestříhej se, prosím. Zdar, dobře. Kamčo, ostříhej ho na pudla. Taky varianta. A ukaž Ježíše. Že to jsi fakt ty. Zdeněk Sedlák posílá 100 korun do superchatu. Díky moc za takovouhle podporu. A píše na leštěnku bowlingových koulí. Tak jo. Kamo, tak já to asi to ne, rozhodím. A pustíme se do toho. Já ti to sundám. Počkej, já si udělám toto, ať se nekudlím. Naposledy si sundávám gumičky, víš jak. To si musím užít. Já moc nevidím na vaše komentáře, ale já jsem s tím počítal, takže jsem si tak nachystal notebook, abych si to přiblížil. Yes, to je ona. Ježiš, ty mě budeš česat. Mm-hmm. To bude super. Já bych chtěla ukázat ti, že to máš dlouhý. Dobře. Na Elvise, prosím, píše Pavel Lužný. A Josef se ptá, jdeš do toho dobrovolně, kdo tě nutí, nebo se přiznej se. No, nenutí mě nikdo, mám to zaostřený. Jdu do toho úplně dobrovolně a má to víc důvodů. Za prvé, už mě ty vlasy hrozně serou, za druhé, už si nepřipadám jako rocková hvězda, protože už dlouho nehraju v žádné kapele. Za třetí mě kouše hlava, jakože to ještě uvidíte, já mám nějaký problém z toho, že hodně cukruju, tak mám na kůži takové šupinky a potřeboval bych si to mazat a nemůžu, protože jak mám ty dlouhé vlasy, tak se přesně nedostanu, kurva, to je bolest, tak se přesně nedostanu tam, kam bych potřeboval, takže doufám, že až to budu mít oholený, takže vezmu tu mast, takhle si uplácnu, rozmažu to všude a budu se lesknout a hojit. Kama má kratší vlasy jak jeník, což je pravda, ale to se změní. Jesus Christus, píše Audomi foto. Rip Jan Zemánek 2019. 2019 už je daleko prý. Ty vlasy bys mohl dát na paruku pro onkologické pacienty, to by bylo tak pro dva lidi. Honzo, ano, souhlasím, mohl bych, ale neudělám to, stejně tak můžete to udělat kdokoliv z vás. A já jsem si říkal, že si nebudu hrát na žádného dobrosrdečného člověka, když jsem takový zmrt.
To je jedna věc. Druhá věc je, že jsme se koukali, jaký mají podmínky pro ty vlasy. A moje vlasy jsou jako z části hustý, ale jenom třeba jakože takovýhle kus a potom už to stojí za hovno, protože je mám docela zničený. Takže stejně ta paruka z toho by byla jakože takový shitfuck. Navíc s tím, co mám na té hlavě jako za bordel, nevím úplně, co by na to řekli, já říkal jsem si, že to není úplně to, co bych chtěl. Nicméně, pokud se díváte a máte dlouhý vlasy, tak to udělejte, je to samozřejmě dobrá věc, já to schvaluju a klaním se každému, kdo to udělá, všem holkám, co zhodí vlasy. Ty krásu, teď jsem jak Alanis Morissette, jak byla v tom... To jsi měla jako první fotku. Jak byla v tom klipu, jak měla ty vlasy až přes kozy a přes pipku. Thank you, to je ono. Hej, kámo, dobrý, můžu... Počkej, jak to máme dlouhý? Tak. A máš to delší než já, o dost. Když dám hlavu stejně vysoká jako ty. Ale moc ti to sluší. Tak jo, tak jdem na toho, na toho Gibsona. Počkej, no ty můžeš to nechat takhle, to je dobrý, super. Když mi se do toho strašně nechce stříhnout. Ty to zvládneš, i když jako nemáš zkušenost, tak stejně to bude dobrý. Aleš píše, vítej v klubu plešatých. Já moc dlouho plešatý nebudu, to ono to zase rychle vyroste. Uvidíme, třeba se mi to jako bude líbit a budu si to furt holit. Ty kokos, přestávám pít, tohle bude masakr, mistr propra. Honzo, vyjedete na dvě kamery, že tam je Kuba za druhou kamerou. No přesně to, co ty vidíš za záběr, tak to je druhá kamera, co teď... Ne, to je furt ta první. Cože? Tohle je ta druhá kamera, kterou má Kuba. Je to proto, abyste viděli i zezadu moje šedivý vlasy. Proč jsem takhle nikdy nechodil? Protože tě to rozčilovalo. A proč jsi v záchli? Mohl bys se spodělat do téhle kamery. Máte někdo zkušenosti se stříháním vlasů? Co k tomu je potřeba? Co všechno máme? Pojď, ukaž jim, co máme. Sedni si místo mě a ukaž jim to. Prostě sávací dřeven, který už nepoužili. Pak tady máme super čupr nůžky. Jedny a i druhé. A to jsou nůžky, jako odkud vzniká? Tyhle jsou na vlasy přímo, ty druhý ne. Tak uvidíme. Hřeben, sponečky a asi do finále strojík. A ještě žiletku, tu tady nemáme. Žiletku donesem potom. Ne. Já myslím, že nám to stačí, že máme všechno, co můžeme reálně potřebovat. Hele lidi, by the way, kdybyste chtěli, tak můžete během livestreamu jakože fotit obrazovku a postovat to na Instač a označovat mě, abych potom jako si to mohl na tom Instači jako vošerovat zase na tu mou zeď, nebo jak se tomu říká, do těch mých storíček. Třeba tam bude postupně vidět, jak se ty vlasy jako zkracujou. Sabrio píše, tak jsem si koupil tvůj workshop a držím palce, chudá Kamča, děkuju. Hej, díky moc a k tomu rovnou dodám, pokud byste si chtěli dneska něco objednat a tím i podpořit nás tady, jak se snažíme dělat krásný live streamy a tak, tak běžte na shop.janzemanek.com a něco si objednejte, tím podpoříte chod tohohle kanálu, live streamu, videí a všeho dalšího. A když zadáte slevový kód živě, během toho, co jsme živě, tak dostanete 25% slevu, což se hodí někomu, vám určitě. Tak jdem na to, jdem na Gibsona. No já jenom chci říct, že děkuju Simči, která je moje zpřízněná duše a píše, že taky hlasuje za 3 cm max, tak děkuju Simi. Ne, bude sranda. Já se těším, hej, nejvíc se těším na holou hlavu, všechno ostatní je mi jedno. Protože já jsem nikdy neměl holou hlavu, já jsem měl i mohavka. Pamatuješ si to jsme si ještě neznali. Neznali, ale pamatuju si to z fotek, bohužel. A to nebylo nic moc, takže holá hlava bude super. To bude úlet. No a Vojta píše ještě, že na ty dva chloupky máme pak dát melír, tak to Vojto ještě budu muset promyslet. Tak pojď. Já vám ještě ukážu, k čemu se snažíme teď jako přiblížit, což je toto. A opakuju znovu, že s obličejem nic neudělám, ale ty vlasy bychom mohli takhle jako vychytat. Honzo, to budeš muset přefotit všechny fotky na svém webu. No to jo. Na to se taky těším, že konečně si udělám novou identitu a bude konečně nový logo a nová grafika a tak. A taky možná na live streamech změníme pozadí konečně, aby tady nebyly pořád tady ty bordely všechny, protože to pozadí je hrozně členitý, tak doufám, že k té mojí minimalistické plešaté hlavě se to potom bude hodit. Je mi líto Kamči, jakože fakt dost, píše děkuju. Tomáš. Děkuju za podporu, Tomi. Cítím to stejně. A Domas se ptá, jak mám pak rozpoznat tebe a Kubu Fischera? No Kuba je ten hezký, tomu zůstane, a já budu jenom ten plešatý. To bude novinka. Vousy půjdou taky. Hele Pepo, to je dobrý dotaz, uvidíme, až budu holohlavej, tak buď mi jebne a oholím to všechno,
A nebo mi nejebne a zůstanu prostě s tou chlupatou bradou. Jes, pojď. O kurva. A tak to vezmeme jenom o takovej kus. Ne, pojď, maky, jedem. O takovej kus to vezmeme. Ježiši Kriste. Jebej. Ježiši. Jak se s tím stříhala? Na hovno. O kurva. Už teď. A někdo píše 30% kubajs. Ty vole, to je přesně ten humus, co mi vždycky vadil. Načti. Stačí. A kdo co píše? Stačí toto. Toto? Jo. Jak jsem řekl, Irsko je můj ostrov. Dík. Počkej, on to pak zvrásní, ale musím napřed učesat. Jakože mám dělat toto? Jo. A on to má ze stáří, vole. Já nevím, jak se může takhle tvářit. A moment, takhle to má pěkný, píše do mi foto. Že jo? Kuba, máš se jít schovat, nebo půjdeš dneska na řadu taky prý? Další, jo počkej, já taky vlastně nevím, tak dobře, tak další cíl, já vím, ke kterému spějeme, je Dave Grohl, což znamená čč. Jasně, trošku ulíznout a ještě zkrátit. Jo. Tak bych to nechala, já myslím, že Dave Grohla moc ráda. Já taky a uvidíme, jak to bude vypadat. Třeba se přemluvíme. To je teplý. Říkáš nám, Kuba, dám se teplou. Trochu potím, dej mi trochu. Hej, podívej se, on to má nad pravým okem, jakože tady někde to má. Já chci aspoň na chvilku vypadat jako Dave Grohl. Já bych taky chtěla, abys vypadal jako Dave Grohl. To se nedivím. Ty pičo, co to je? Kurva! To je to, sedm svý rodiny Wendy. Kuba, teď. Teď byl ten, no konečně ten Grohl, na to čekáme už půl hodiny. A myslíš, že už byl? Ne, to bylo v Land of Flag. Stříháš už? Jo. Tak pojď. Nemám to tak hezký kudrnatý, taková počkej, je pravda. Počkej, ty to nějak skudrnatíš? No jistě. Počkej. Zavři oči. Proč? Ty stříkáš kam, si dolů. Nevím, stříkneš do oka. Můžu si do toho teď zahrabat, jaký to je pocit? Jo. Pičo, to koušet ty vlasy. Jakože... Stříhat. Tak jo, tak to byl Dave. Dobrá práce. Já už dál do toho nejdu. No počkej. Já chci na Davea. Vždyť jsi donesla tolik krásných věcí. No a to mi stačilo právě. Honzo, pojď už na to dohola. Ondro, musíš vydržet, ale přijde to. Libor píše, že tě chce pozvat na večeři. Děkuju, Libore. Dám si něco sladkého na nervy. A předtím mu psal, že by tě chtěl na svou oslavu. Předtím psal, že se mu moc líbíš. Kubo. Proč to děláš? A jak to mám dělat? Kubo, nekecej. Vy jste všichni chytří, nekecej, když to nestříháte. Fakt. Pojď to stříhnout, Kubo. Pojď. Já bych to chtěl stříhat takhle rovně. Tak jak to chceš stříhat? No ručně ne, takhle, podle hrnce. Jdeš fakt na to strojkem? No, ne, já to chci jenom zkrátit, jakože trošku to. Co ty za komentář, že prý haha Merklová. Kamča, atributka držnictví, z levelu 1 do levelu 2. Můžeme pokračovat dál, ty vole, takhle, takhle krátký vlasy jsem nikdy neměl. Nebo jakože fakt dlouho, třeba 6 let, postřihnu ti to, chceš. Mrkni na mě. Co to kurva je? 100% věrná kopie, šikovná kadeřnice, kdy otevíráte salon? Už to nikdy víckrát nechci dělat. A jsem šťastná za to, že jsem ředitelka a ne kadeřnice. Já bych řekl, že vypadáš jako krajčo, tak to nevím, jestli to není urážka. Krajčo je víc... Sexy. Ne, víc to vidět, že je z opice. Dobrná! Hele, tak pojďme dál. Další, co mám nachystaný, je toto. Ale který z nich? Jakože mají... víc kastrol nebo méně kastrol? Tohle všechno jde do prdele, tohle. Normálně ze mě udělí kazy světa, to je dobrý. A tak jsi bubeník, tak musíš podle bubeníka. Yes, udělí ze mě ringa. Tak Kubo, dones kastrol. Ne, nebudem to dělat podle kastrol, kurva. A nevím, si máme tak velký kastrol, tak pánvičku. Pokud se díváte dneska poprvé na tenhle livestream, tak věřte tomu, že většina livestreamů nevypadá takhle, většinou děláme něco rozumného. A pokud jste tady poprvé, tak dejte odběr, já budu rád. A vám, kdo jste tady nebyli na začátku, pokud byste chtěli podpořit naši tvorbu, mou a Kamčinu a Tomovu a no, Kubovu, tak běžte na shop.janzemanek.com a něco si objednejte. Popřípadě
se můžete stát mým patronem, což je ještě lepší. To stačí na adresu patreon.com/janzemanek a tam uvidíte všechno. Když tak, to je všechno v popisku. I Instagramy její a jeho a jeho a tak. Já ho zabiju. Kastrola guláš. Já ho zabiju. Se mu nevleze na hlavu. Ale to bude asi úplně to ráno. A to se jenom říká podle kastrolu, ne? To nikdy nikdo nestříhá podle kastrolu. Já nevím. To se jenom tak říká určitě. Počkej, kameru ještě, tak to je to dobrý. Mám to zkusit podle toho kastrolu, jako fakt. Udělej to podle kastrolu. Fakt to chceš třeba podle kastrolu. Já nevím, ty říkal, že to chceš podle kastrolu. Ne, to říkali lidi na chatu, oni jsou totiž šílení. Jestli mě vypíchneš, ocho. Tam no. Tak budu škardej a ještě slepej. A kurva. Kde máš nos? Špička, a kurva. Špička nosu, no. Jo, opatrně. Já tam nevidím. Já taky ne. Co je to, kurva? Dobrý. Ježiši, jak by to mohlo být dobrý? Je to. Kuba říkal, že tam nechat rezervu. Dobrý. A jestli tam nechceš rezervu, tak já ti to ještě přistřihnu. Jasně, že jo. Ale dopadlo to hezky. Teď já půjdu do hola, to je jedno. No, konečně vypadáš jak z Harryho Pottera. To je fakt mega, teď si připravím jak všechny ty chudáci holky, co chodí na, do první třídy, ty vole, rodiče takhle ostříhají. To nemáš rovnátka. A to nemám rovnátka, přesně. Ne, v úžasňacích připomíná tu malou ženskou, co navrhuje to super oblečení. Jo, teďka, jo. Ringo. Můžu si to nechat takhle? Ukaž. Mám pocit, že tohle ještě furt dost dlouhý. Ne, tohle už je dobrý. Ne, to je hnus velebnosti, souhlasím. Páže Zemánek. Já jsem páže. Brandon Walsh. Brandon Walsh. Trošku ještě pomády a hotovej Brandon. Mně už je teď úplně jasný, že budu muset tady ty fousy, ty vole, protože to je hrozně moc. Je to dobrý, ne? Mně už je zlé, já už to... Mně čím dál líp. Koukni. Normálně jsem čím dál... Jsem čím dál víc to. Jakože je takový... svěží. Mohla bys si sem chvilku sednout a komunikovat s něma? Jo. Já si musím trochu hodit do kudu. Já totiž vidím, že Pavel mi tady psal nějaký rady, že já samozřejmě vím, že se to má jako chytnout mezi ukazováček a prostředníček, ale to, já to stříhám v sebeobraně, ne jako na krásu, takže horší než tohle už to nebude. Kubo, já myslím, že bude, bohužel. Dál ne, Zuzi, já to nechci dělat, ale... Takhle nemůžu zůstat. Můžeš. Takhle nemůžu zůstat. Já ti to jenom trochu sestříhám a... Hej, podívej se prosím tě na to, jak vypadám, jo? No já vím, že jsem už ustříhla ten kastrol, ale... Dívej, jo. Já nevím, co chceš dělat. Já ti ukážu, co tam je dál, dívej, je tam toto. Což je skoro ten jejich, vole, věčnej ten... McKinnon. Což nemyslí, že z tohohle půjde, protože už to, a to asi ještě půjde, že? Jo, Ježiši Kriste, teď ten to má krásně dlouhý. A to znamená, že už musíš vzít toto. No jasně, tak já si musím nechat ten vršek. Lidi, toto je náš cíl jako zhruba, jo? Trochu podhledaný ty boky a vršek dozadu. Že Helmut. Celou dobu se modlím, aby řekl, že to je vtip. Že to tak stačí. To já jsem si myslela ještě před 2 hodinama, že je to vtip. A Marcel tady má zajímavý nápad dohola a nechat jen ofinku. Zůstaneš na holo nebo si pořídíš nějaké super paruky? Ježišmarja, ještě to tak. Já to nechám zase růst, zase pojedem do dlouhých vlasů. Marek píše, lol, na jaký stream jsem to zase klikl. Marku, zdravím tě, vítej tady. Já to musím fakt ale ostříhat už. No dý, na to se těším celou dobu. Yes, pojďme do toho. Kam mi tak pojď, nebo já to dám Kubovi do ruk. Kubo, pojď to udělat. Pojď stříhej. Stříhal jsi někdy bráchu, nestříhal, pojď. Stříhej, vole. Nebuď sráb. Tak mu to, oho. Já už to dělat nebudu. Jak to dává Barča? Barča tady asi není, ne? Ne. To zdrhlo někam do prdele. Ta využila dveře. Mám to, Kubo, ještě ostříhat víc? Hej, co tam... Co tam vyvádíš? Vyzeráš jako nějaký samuraj. Moment, tak potřebujeme druhou kameru, Tome. Druhá kamera. Ne, pokračuj ještě. Ty jsi to vzdal? Jo, to nejde. Cože? To je různě sere. Buď tvrdý, vole. Hej, serte na to, nebo se ostříhám sám do piče. Jaká kadeřnice ti to spraví? Oni jsou sraby hrozný. Ale jak to mám teda ostříhat? No já, tak no dívej. To je úplně už s trojkem. Tohle je to, co, do čeho měříme teď. Kolikátku mám si ty boky? A na 2 centiáky. Vem to na 2, můžem se to zkrátit, že jo? Tak fuck off, prostě to, dej to do piče, tady toto všechno. Hele, lidi už se taky bouřijou. Tady Gon Berserk píše, ty vole, mám dojet. Proč se toho tak bojíte? Jedem normálně. Pojď, Kubo, rozjít to. Cože, Kubo, ty to bereš s trojkem?
Tak, ale tak to musíš ještě zkrátit. Však jo. Na ty 3 centiáky. Mně je jedno, jak mě ostříháš, ale neřízni mě do ucha. Dobře. Myslí na to, že potom půjdu do hla, jo, takže to je jedno. A hned vás jak debil. Opatrně. O, opatrně. Jak to funguje? Přijdeš. Co to bylo? Takhle, takhle to nefunguje. Tohle musíš položit, toto musíš položit na hlavu. Ale nech to puštěný předem. A to jsou 3 cm, to je hrozně málo, ne? Počkej. Nemůžeš to vzít do ruky a prostě to... Jo, udat. Dobře, já to vezmu do ruky. Ale přestaň dělat ty zvuky, nebo tě píchnu. Co to kurva je? Počkej, takhle. Hej, to nějak nefunguje, já nevím, jak to, jak jsi to dělal. Nepíchej mě! Bacha na to ucho! Já nevím, jak se to dělá. Co to kurva je? Hej, já prostě jdu dál a ono to tam prostě nechce stříhat. Co to kurva je? Hovado! Kam až jedeš, vole? Ty vole, to už nechci nikdy dělat. Počkej, co kdybychom to udělali těma nůžkama, že bys to prostě chytla a odstříhla tohle do prdele všechno? Že a máš dávat bacha, aby mi ten strojek nezůstal ve vlasech, vole, na to teda dávej bacha. Kurva! Bacha na uši, vole. Tome, máš to na kameře? Jo. Ale Kuba tam zavadí. Nemám to tam nějak obráceně, to nedává smysl. Hej, prostě, a když jedu takhle, tak to nestříhá, ne? Ty máš to špatně nasazený. Ne, to je správně, a jestli ta délka nastavuje, a jak to nefunguje. Už to dělá zvuky, jo, už to stříhá. Ne. Makej, Kubo, věď, rozjí to, buď tvrdý. Že při tohle je bohdálka, ty vole. Au! Co to kurva bylo? Přestaň se tlemit, ty debile. A už to, už mě znovu nekurlí, vole. Co to kurva bylo? A kurva. Hej, opatrně tam nahoře, tam se to zakuckalo minule. Co to je bylo lasu? Pojď si to zkusit. Přestaň brčet a pojď. Počkej, dej to na kusy. Já chci jenom dodělat toto. Ty jo, jsem fakt jak hobbit, jak jsem tady posej v těch vlasech. Já to zamět. Nešla do toho. A Simča to odhadla dobře. Kamča brečí někde v rohu, chudák moje. Jo, Honza to píše správně, to je sraní se stříháním. Vem to na 3 mm a hotovo. Jackery, nazdar, zdravíme do Jackery a píšete tady, udělejte z toho oškubaného kuřátka zase kultivovaného člověka, ať ho můžeme ještě někdy dát na nějaký materiály. To jo, tohle je to, k čemu míříme. Tomáš se ptá, jestli to nechci nahoře nechat další. Ne, nechci. To půjde celý dolů. Nakonec ze mě bude ten Bruce Willis. Asi. Já tohle vůbec neznám, že jo? Já jsem nikdy neměl jako nic, že nic takového. To je tohle takový trochu Casey Neistat, jak si vždycky spojí nějak vlastně nahoře. Teď by to šlo do culíku, jo? Teda to, se dozadu. Jasně. Rovně. Ke strojkům by měli začít přibalovat i antidepresiva. Dáš plešatý vlog s Kubajzem? Jo, jestli bude Kubajz chtít, tak určitě. Po kolika letech, že to jde dolů? Hele, je to 7¾ roku. Kamčo, už se do toho střihlo, teď se to nezachrání, tak už to vzít pořádně. No, tak to jsem si právě řekla. Pár slz ukáplo, zašla jsem se vysmrkat a říkám si, že už vlastně nemůže být nic horšího, než to, co je teď, takže... A tady někdo píše, že je zvědavý, jak moc se přiblížíme k té fotce. Jakože tady... k téhle. Uh-huh. Což asi moc daleko. Budeme vždycky moc daleko. Karel píše, na plešku půjde nalepit nebo bílou barvou stříknout šablona a nechat si opálit nějaký vzorek na ukazování na večerních seancích. To jsi debil. A Tomáš, Kami, horší to ještě být může, takzvaně na Ukrajince. Trčí pupek a leskne se pleš. Ale baví mě to. On má ty boky fakt ale... Kratší, že? Kratší, no. No tak to pojďme udělat. Pavel píše tady příhodu, taky jsem měl dlouhý vlasy. Jedna diskotéka a hodně alkohol udělalo své, ráno jsem sice záchod stihl, ale vlasy už jsem neudržel, takže po sprše šli a od té doby jsem mu krátko vlas. Konečně vypadá jako normální dospělý člověk. Jako fakt díky. Konečně ti budou slušet ty čepky, no to právě nevím, ale zdravím tě, čau Dane. Čum, takhle to je celkem dobrý. Prej to doroste. Já vím, že to doroste. Tak jdem to ostříhat. Yes, já těším se. Už to můžem klidně holit. Dělat ty boky. Mě by to taky hrozně zajímalo, protože já jsem přemýšlel, boky? Že bych si to takhle někdy nechal narůst, ale že bych si jako vyholoval ty boky a nechal bych si tak to nahoře další. Tak já udělám ještě teda kratší. Že by mě zajímalo, jaký by to jako bylo. A Špetla Film se ptá, jestli jdeš Kubo po mně. Nelíbí se ti to? Ty mě jdeš... A, jenom tady toto. Dobře, udělej to. Podsásek. Yes, udělej to. Podsásek?
Toto prostě, tady to hnusný. Okej. Okay. To už trošku to, je, cítím jak to, mi to žere i kůžu. O kurva! Musíš nahoře dostat se, ne? Ještě, že už se nemusí na vojnu. A jak jsem levák, tak je strašně těžký pro mě věřit tomu, že máš tu pravou ruku dobrou. Fuj! Ne, fuj! Jsem čím dál víc šedivý, čím díl mě stříháš. Tyjo, tak tady to nechápu, jak se dá. Nemůžeš si to jak chytit? Jako co? To ucho. Ucho? No. Ah! Ty jsi někdo, au, nekoušej mi do toho ucha. A co je toto jako? No nevím, nechci si to zkusit. Jako povodo ztracena. Takže prý mi máš vzít i to obočí, opovaž se ty čuráku. Zastav chvilku. Vlastěk píše, Kubo, vem to normálně od čela dolů za ucho, občas sledovat ty tahy, to je porod. A Hana píše, já budu manželovi taky obočí strojkem. No, takhle to nos. No, takhle já to nos. Já to třeba budu takhle nosit jako za 2 roky, až mi to zase vyroste do téhle délky. Vojta píše, ty vole, on fakt vypadá dobře. Můžeš to teď vzít tím, ty fousy tím strojkem? Jenom, že jakože na rychlovku. To lítá až do očí. Kubo, ty to máš jako kino, vole. A šlo by to teda na toho... z prodeči? Jo, uděláš to? Ne. Pak? Ne, Kubo, jestli tam ty svoje křupínky. A vůbec se do toho nemontuj. Ty si jedeš podle sebe, kámo, že jo? Jo. Já totiž doufám, že z toho vylez něco tak pěkný, že to tady všichni odsouhlasí, že to ne, tak ne, prostě ne. Už mám nechat. Ne, nic takového se nestane. Dobrý, hotovo. Ne, nic takového, jedem. Jakože, šikovná, dobrý, hezký, všechno, super. Možná jsme se docela přiblížili i tomu, co jsem tady jako měl nachystaný, že jako, OK, dobrý, ale... Prodigy. Ne. Dělej to takhle. Říkala, Kuba říkala rezervu. Přece. Co říkal předtím, teď už to nevím, tak nemyslím. Jebej. Makej. Nevím, jak to má na tu ruku. To je jedno, makej. A můžeš mi nechat zadek, jakože zadu dlouhý vlasy. Ty to vypadá dobře, ne? Mohl bys si to načesat jako do stran? Jo, ty chceš udělat ze země bez zákona. Dobrý, ne? Takhle bych to nechal. Já jenom dodělám prostředek. To musím spojit. Kubo, ty vypadáš, že tě to baví. Teď pošlouval celý. Ale ty vypadáš trochu jak ženy derty, vole. Furt by to šlo zachránit. Ty jsi měli nechat to opinu, jo? Já jsem zapomněla. Máš přehazovačku teďka. Nechceš aspoň tohle si nechat? Jo, klidně. Ukaž to. Co on to dopíče, jo? A to je docela vtipný. Takový nevšední. Takový Rammstein. Rammstein! Nevšední. A nemůžeš, počkej, nemůžeš mu to nechat takhle jak to. Ne, nemůžu. Ježíš, ty mě koučky, to je super. Tak, tak jdem dál. Hej, ten prostředek, ale co to je, jako co jsi to udělal? Tak Kubova práce. Co říkal? Ne moje, ty to máš přece napojit. Kubo, ale co mám dělat s tím tvým vybrusem? Prostě to vybrus. Jo, pojď to udělat na to, bez tady té pičoviny. Ne. Jdem. Ne, tak to udělej ty, Kubo, protože to já dělám. Jenže ty to děláš tak jemňouce, Kuba je takovej... Jako to jenomže toto je milimetr, teď to už budeš mít úplně holý. To bude dobrý. Ne. Komi, pojď. Vem si, že jsi nepřed Kubo vlastně popadel. No právě. No pojď, nedělej divadlo. Nechci, Honzi. Strojček už se těší, dívej. Já se netěším. Už je rozjetý úplně. Úplně říká, Kami, pojď, vem si mě a hol. Tak pojď, vem si ho a hol. Honzi, ne. Jo, to bude dobrý. Prosím, ne. Je to hned doroste. Všechno, bez nástavce a sjednotit to tak. Půjde vidět ten zips. To je Kubův zips, já bych ho tam neudělala nikdy. Kubo, udělej první výbrus. Kubo, ale buď jemnej, prosím. Ale na krku někde, kde to nebude tak strašně vidět. Dobře. Buď jemnej, vole. Uprostřed. Třeba. A bacha, natáhni ten krk, prosím. Protože to už pak je až na kůži. Jo, neřízni mě to, debile. Ale makej trošku. Piči. To není vůbec příjemný. Tak co? Ma? Já to nevidím, jak to tam vypadá.
To je tam furt strašně vidět, Kubo. To je tvrdák. Co jsi tam pro Boha udělal? To je strašný. Tyjo, taková lehká hlava, to jsem nezažil, nepamatuju. Ale jestli někomu bude vaše mamka nadávat, tak Jakubovi, protože ten to celý sklonil. Ale to je tím, že tam, že je to nejvíc plochý. Jo, to... plochý, jo. Nemělo ho on za... Ty máš ty ostrý hrany, tam to je prostě blbě. Si připomínám nějakou tu, v 90. byl nějaký klip, kde zpívala ženská takovou pomalou píseň. A... Jo, šine to Connor. Jo, Connor. Už to nepomínám, tady na kameře, že máš vlastně... Nothing compares. Už musím víc clonit. Nothing compares to you. A ona neměla ty fousy. To ne, no. Sundáme je taky. Jo, ne. A to obočí. Takže jak se přihlásil k vojákům. Počkej, někdo poslal něco do superchatu. Moment. Není čas. To je superchat. Na superchat je vždycky čas. 50 korun, Kuba Uhlíř, kurva do hola. Kuba, díky. A počkej, ještě někdo poslal do superchatu 50 korun, to jsem přehlídl, moment. Tomáš Drvota na opalovací krém posílá 50 korun, díky moc. Tohle byl Honza. Ale tou žiletkou bych to udělal. Jseš pro žiletku? Jo. Jseš pro žiletku? Hej, jako skrze to, jaký to je, tak nevím. Jakože to tam moje hlava, jakože to kůže, jak to mám pojebaný. Že se bude jako štípat. Štípat? No, a hlavně ať si nerozedereš do krve, chápu. Do krve by se mi to úplně nechtělo rozedírat skrz to, jak tu kůžu mám pojebanou. Ale čtu si ty vaše komentáře a jako souhlasím s váma. Nejspíš budu souhlasit teda i s tebou už konečně. Asi se na to vyserem, protože teď jak mi to tam kama přijíždila tím strojkem, tak to fakt docela bolí. A možná, že je dobrý nápad teď, když to bude dýchat ta pokožka, takže by se to mohlo uklidnit, že už to nebudu mít udušený z těch vlasů, jak to tam někdo psal. Tak když se mi to spraví, nebo respektive až se mi to spraví, jakože až to bude v pohodě, až nebudu mít ten bordel, spravíš mi ještě tady toto, až nebudu mít ten bordel v té hlavě, tak bychom to klidně mohli vzít žiletkou, jakože úplně na ostřáka. Tak jo, tak jsme na konci. Tak jo. Proběhlo to poměrně úspěšně. Dobrá práce. Plácnem si. Plácnem si i s tebou. Já vím, že jíš tak ale... Lidi, s váma bych si plácnul taky, jakože můžem takhle jako si plácnout, jakože takhle. To je tak všechno, co dokážu. A já se jdu vysprchovat, protože to kouše jako kunda. A strašně se těším do píče, až se toho zbavím. Takže všichni, vy, kdo jste se koukali, díky moc, že jste se koukali, že jste u toho byli se mnou, s náma, že jste si to snad užili, stejně jako já. Já jsem teď úplně šťastný, jak mi fouká ten bránek. Někdo píše, že máš bez vat varlepky. Bez vat varlepky, no já mám hlavně ten pahorek, jak se tomu říká? Geniality. Ale je to dobrý, dá se na to dívat, yes. A už ti není... Ty jsi Kuba takový čurák. To jsem nenašel já, to mi poznal. To mi poslal ten, Dělej, ten Franz. Ukaž to ty vole. To by bylo tak žiletkou. Dík. To je smrt. Super. Tak já jdu do té sprchy. Užijte si zbytek večera. Ještě jednou díky moc a uvidíme se zase někdy příště, nejspíš příští týden. A do té doby ještě vydám nějaký video, protože teď už mám velký tým, obří tým. A už můžem produkovat jedno video za druhým. Tak jsem rád, že v dalším videu už budu hezky takhle oholený. Yes. Tak jo. Čus.